kde jsou ty rybičky? Odpočívají. A kde? Jo. Jo. A kde babička? Tady vzadu. A kde je chata? Tady je vzadu chata. A líbí se ti chata? Jo. Tak mi ukaž ty ryby, kde jsou. Kde jsou? No, tak si a koukni se, kde jsou rybičky. Tam taky nejsou. Aha, tam byla jedna malinka. Hele, a kde maminka? Tady je skála. To je kachnička. Kde maminka? Tak to jo. Jsi máš prouček? Jedu. Cože? Jedu. Teda, ne. To je maminka, ano. Tak papa, kde je papa tatínkovi?